Tak mi dám. To budu rád startovat, mu dalo to projít to normálně. To se chytne na ten drapák. Čím udělejte? Jak on to tady? Kurva, strom. To je jedno, ten je svůj. Oj, to je jedno. Tam je to vrátko. Pojde. Kde to mrákotí? Já to projedu. Dobré. Určitě tam nic není. Nic tam není, akorát je tam strouha. Cože? Je tam díra, jo? Je tam Abych tam díra. neudělal. A neletěl slyšení. Já bych to odletej radši. Motor! Vole! Ty než to vyprostí. Já to nemůžu. Já to projel. Nebo prostí. To nechytám. Ty vole. Já věděl, že taky to nastartuju a tady s motorem to projedu. Nalož tomu, ať se to vyhodí.